chtěl vyhlásit nějaké individuální ceny, protože jsme tady viděli některé opravdu, musím říct, nadstandardní výkony. Já to hodně, beru, ale to jsem někdy tomu hrál. Už to mám vždycky komplet. Rozumím, že se to dalšího střelce, kterým je Filip Plečka, Lučín Zelený Dnes. Nejlepším brankářem, kolegové, vyhlásili brankáře z Markvatovic, Tomáš Tesař. A nejlepším hráčem celého turnaje jsme vyhlásili hráče, který se jmenuje Alex Holajzer z Baníku Ostrava. Tak,